No, z začátku strach má každej, protože ví, že jde do něčeho, kde se jenom umírá a zabije. Pak člověk se zocelí a pak muž je jedno. A že jsem měl vztek na fašismu strašný, pak mě to přešlo všechno, že bych měl nějaký větší strach. A začátek jo, to neříkám, to měl každý. Bylo mi 18 pryč, no. Kdyby byl starší, tak by šel ještě dřív. Narodil jsem se 9.3.1926 v Jižní Hrušou, okres Michalovce. Byl to chudej kraj poměrně, takže jsme měli takové hospodářství menší s maminkou, protože tatínek odjel do ciziny, do Uruguaje za práci a nikdy jsem ho už neviděl. Tam bylo 5 rodin židovských, kteří pomáhali tím chudým, bezmajetným lidem. Jo, dost. No a nakonec přišli v noci auta, sebrali všech. 2 kluci se mnou chodili i do školy, i tyhle kluci, a všichni zahynuli Osvětíme. Ani jeden se nevrátil po válce. Si za nic nemohli a pomáhali obyčejným chudým lidem, tak jsem měl hrozný štek, tak jsem se dal dobrovolně. Narukoval jsem do Humenního. Výcvik to byl krátkej, hrozně krátkej, protože hodně padlo na Dukle. 6200 raněných a padlých bylo. Proto akorát 10 dní výcvik a hnedka na frontu. Já jsem byl u těch minometů 2,8. A nejtěžší boje byly právě u Liptovského Mikuláše. Tam to trvalo asi 22 dní, tak nejak. Hodně tam se Němci bezvadně branili, protože tam to pohoří, Tátry blízko všechno, měli dobře opevněný, i bunkry tam měli dokonce všechno takového. Ten postup se zarazil a že tam padlo strašně moc našich chlapců. I z Míroty tam padlo několik. No tak štěstí jsem měl nějaký, musel každý člověk, který přežil válku, musel nějaký štěstí mít. Byl jsem poslán pro munici do skladu, to bylo takový 300, možná 400 metrů, nepočítám. Přišli jsme a tam dopadla minometní střela taky. Takže byli 3 mrtví a ten čtvrtý měl nohu pryč. Střepina mu vtrhla. Takže tam to bylo hrozný. Padlo 1376. Na ten hřbitov už jsme tam byli i za Ničkou se podívat, protože tam leží mých kamarádů dost, s kterým jsem s nima znal. Mladí kluci většinou to byli všechno. Bratrem právě v Liptovského Mikuláše jsme se potkali. Byl od začátku ve svojej armádě pomalu. Jel džípem zrovna a ten jeden můj kamarád, to taky narukoval se mnou, právě z Hrušova. Pojďte, tvůj brácha tam je, jede tím autem, bez nějakého majora zrovna. No tak to bylo potkání po tolika letech zase, no. A se divil, proč tě tady nacházím, ty jsi měl být doma, starat se o maminku. To nedá nic dělat, jsem nenáviděl fašismus hrozný, tak. To už jsem věděl, když jsme postupovali na Žilinu, že určitě bude brzo konec. Není možné, aby vydrželi takovou přesílu už. Ale stále ještě boje byly, přestřelky. Ještě umírali všude. Se jí taky zdávali některý, ty SSáci ne. Komando bojovalo do posledního teda, ale obyčejní vojáci se dozdávali už taky. Kde jsem byl, když skončila? Kam za Lomou jsem tak nejak, no. Strašná radost. Není náš boj, ale civilní obyvatelstvo, no to bylo něco hrozného, jak vítali všude. To teda radost byla pro vojáka každého.
každý myslím, že válka už nebude další, takže bude míru se žít spokojeně dál, ne? No a pak po válce, když jsem byl propuštěn už do civilu, jo, tak přišli za mnou dva muži z SMB, aby se dal k ním. A já jsem řekl, ne, ne, uniformu jsem nosil už dost dlouho, nikam nejdu, já půjdu radši do výroby. No a dělal jsem na dolech žasleři, ale ne pod zemí na povrchu, to bylo počát. A to jsem dělal 35 let tam. Protože bracha už tady dělal, jsem se dostal sem do Trutnova. 48, 49, no. Po válce, ale nebyl nějak zničený, akorát, že tam bylo spousta Němců, to hodně šlo do Německa, no, se stěhovalo, no. Čechů bylo poměrně málo, malý procento. Ta taky zkrašlený to město je, taky se něco zbudovalo a hodně se zbudovalo. Hlavně doly to nechali stavět tam, celé sídliště nový. Upské nábřeží, ano, bydlení dobrý to bylo. Zvykl jsem si na všechno, na práci a mezi lidma taky, no. No, rád jsem chodil po zabavách, to je fajn, jako mladý kluk. Tančí to jo, to jsem chodil dost často. Varšava se tam jmenoval hotel. A Moskva, hotel Moskva taky tam. Na kafe do cukrárny, tam byla taková cukrárnička, tak jsme tam denně chodili vlastně po práci. Vždycky známí moji, ještě to nás bylo o hodně víc. Přes 60, 61 nás bylo ze Svobodové armády. A nejen ze Svobodové, i ze Západní armády taky. To všechno po smrti, no. No, seznámili jsme se, bude to už 20 let. Přijeli jsme tenkrát na zábavu. Tam se tančilo a najednou se ve dveřích objevil pán, kterého jsem já neznala, ale líbil se mě. Tak jsem říkala těm chlapům, s kterýma jsem byla. Ten pán se mně líbí a kdyby mě chtěl, tak toho si dneska namluvím. Byla dámská volenka, tak já samozřejmě po sklence vína jsem si pro něj zrazila. On jo, ochotně v tu ránu vstal. No a od té doby vlastně jsme začali spolu chodit a od té doby spolu žijem. Na Vítkou spolu chodíme, každý rok jsme tam chodili, byli jsme pozvaní. Pak jsme byli v Banské Bystrici, tam se sešel s těma ještě ze Slovenska, co tam byli. Na Dukle taky. Takový zážitky prostě všelijaký. Na koncertech, které se pořádali. Pak jsme v obecním domě. Prostě kde co je, tak všude. On by nešel, ale já ho vytáhnu. Pak jsme se setkávali s těma veteranama. To jsou všechno výborní chlapi. A tam se povídalo vždycky tak jako o ty válce, nebo vypravovali ty svoje zažitky. A Joško ten vždycky mluvil jenom tak prostě krátce. A taky se stalo, že jsme byli na ministerstvu obrany a ten ministr obrany se ptal, kdo z něj by si co přál pro sebe. Tak každý něco, no a Joško ten říkal akorát, že by si přál, aby nebyla válka, aby prostě ty děti naše už tohle nezažili, co jsme zažili my.